Dneska večer pod Budama v Josefově bude hodně veselo. Ale první je potřeba zarazit horu a tu tentokrát zarazili v Josefově již typickým tradičním obřadem na již tradičním místě na rozcestí u sklepů. Na tomto místě se potkáváme, protože je to krásné prostranství a je to křižovatka mezi našimi viničními tratěma. To jsou Dolní Kukvice, jede se nahoru do Roztrhanských a je to tady pěkně upravené, příjemné prostředí. Jede se tady spoustu lidí, takže z těchto důvodů dřív se zarážela hora na několika místech, ale tady toto místo jsme vybrali v minulosti a myslím si, že se tu líbí všem. Tradičně zaspívali naši mužáci, potom pan Netík přečetl horenské právo, hrála nám vynikající cymbalová muzika Zádruha z Dolních Bojanovic. A potom zase mužáci zaspívali a já jsem poděkoval samozřejmě všem za přípravu. V rozkaze římským vojákům znělo: vojáci, přicházíte do země, kde je dostatek jídla, pěkné ženy, ale víno tam není. Proto nech každý z vás vezme sebou vinou ratolest a na vhodné místo ji zasadí. A tak roste i u nás vinná réva. Josefov má při zarážení hory pár specifik, které jinde nevidíme, a to například kvítí na máji, chmel a oheň. Více nám k těmto specialitám prozradil pan Jan Netík. 9 měsíců práce na vinohradě a 19 druhů kvítí. Mělo by to být lučíhní kvítí. Dneska už luční kvítí, kde najdete, takže se tam dává to, co prostě je. A dneska je tam můžete dát klidně 12 druhů kvítí, protože na vinohradě se dělá celý rok. Co znamená ten chmel? To je taková naša tady specialita, protože vinohrady byly na svahu a pod svahem se vysadily takové keře, aby zadržovaly při bouřkách a vody, při deštích hlinu. A protože potom ti vinaři zase to v putenkách vynášali zpátky, dělali tam rigoli a na ten chmelu, na ten vinohradu růsl divoký chmel. A ty naše stařenky z toho vařili černé pivo. To je ten důvod. A proto se to tam pořádává. Jestli by nemocný člověk nebo taková žena kolem vinohradu šel a pro žízeň žádostivý byli, těm se to dovoluje, ale musí na hotaře zavolat, jemu žádost přednést a ten má takovým tři hrzny utrhnout a dát. Vy tady máte ještě jednu specialitu a to je tady ten oheň, takže můžete nám popsat, co se tam pálí a co se s tím popelem pak dělá? No, ten oheň. Tam se pálí révy z ostříhaného vinohradu z minulého roku. A v tom révy by se měla spálit ta kytica, která je posvěcená v kostele, by se měla v tom spálit ten popel do té jamy a pak se tam to pokropí tu svěcenou vodu. Slavnost již tradičně zahajuje mužský sbor z Josefova. Náš mužský sbor už zpívá nějakých pár desítek let. Je to sbor, který vznikl na základě kostelního sboru a pak tady prostě to zpívání předhodové vždycky bylo doplněno tady těma mužskýma sborama a už, jak říkám, desítky let zpíváme na předhodových zpíváních, navštěvujeme sousední vesnice a zpíváme na tomto setkání. Veškeré akce, které se konají v obci, tak pokud se to podpoří tím naším zpěvem, tak se toho účastníme. Dříve pokračovaly oslavy u vinařů ve sklípcích, ale v Josefově tuto slávu zastřešuje obec. Po tady tomto slavnostním vůvozovka a ceremoniálu, po tom zaražení hory, tak jak jste říkala, dřív se chodilo po těch sklepech, tak samozřejmě někteří vinaři pozvou své hosty do sklepa, ale samozřejmě už spoustu let pořádáme pohoštění pod zeleným v krásném areálu při hudbě cymbálovky. Jsou tam nachystané zabíjačkové speciality, naše ženy napekly ty nejlepší pochutiny, ať už slané nebo sladké a vždycky se tam sjede stovky lidí a dobře se baví u dobrého jídla, pití
a u dobré muziky. A kdo všechno se podílel na přípravách zarážení hory? Největší dík samozřejmě patří tomu, kdo čte horenské právo, a to je pan Netík. V tom samozřejmě poděkování si zaslouží naši mužáci, kteří krásně zpívají, cymbálovka, zádruha, naši myslivci, kteří střílí, zaměstnanci obce pod vedením pana Romana Šedi, naši vinaři, jo, kteří samozřejmě dali to nejlepší, co mají ze svých vín, a i samozřejmě vinaři z okolí, kteří pěstují v našem katastru víno, naše josefovské ženy jako nejlepší kuchařky, které napekly pochutiny, pan Bílek, který přichystal zabíjačkové speciality, pan Hospodský. Těch lidí je spoustu, kteří se na tom zarážení hory podílejí, a vyjmenovávat je vyloženě jmenovitě, tak by asi nebylo spravedlivé, ale tady tito se zasloužili nejvíc, a pan Bílek v minulosti tu horu tady obnovila a začala se zarážet tady na tomto místě, takže i za tomu patří velký dík.